Když tak se klik lidi tady vidí a když bude něco zajímavého, tak to diskuzuje. Hoy mame la ciudad que hay tanto de la ciudad.
Nemajou rádi už teď. Proti tebe, hned v první řadě. Vážené dámy, vážení pánové, milé zastupitelky, milí zastupitelé, vítám vás na dalším veřejném zasedání zastupitelstva města Chropyně. Konstatuji, že zastupitelstvo je usnášení schopné, neboť dle prezenční listiny je přítomno 16 zastupitelů a k přijetí usnesení je třeba 9 hlasů, tedy nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva. Z jednání se nikdo neomluvil, předpokládám, že pan inženýr Hloušek dorazí později. Dále oznamuji, že zápis z minulého zasedání byl ověřovateli podepsán bez připomínek a nyní vás vyzývám k přednesení připomínek k zápisu vás zastupitele, k minulému zápisu. Máte nějaké připomínky? Není to tak, děkuji. Určuji zapisovatelkami dnešního jednání bakalářku Danu Jedličkovou a paní Renátu Valáškovou. Ověřovateli zápisu určuji magistra Milana Bajgara a inženýra Jaroslava Krejčíře.
Návrhovou komisi navrhuji ve složení předseda pan bakalář Ivo Novotný a členové pan Ivan Juřana a paní Veronika Langrová. Má někdo nějaký jiný návrh nebo doplnění? Pokud tam tak není, poprosím předsedu návrhové komise o první dnešní usnesení. Všechno dobré, jenom bych poprosila na mikrofon. Takže mikrofon bude dodán. A poprosím ještě jednou o návrh usnesení, je to do záznamu nahráváno. Zastupitelstvo města Chropíně schvaluje návrhovou komisi ve složení předseda Bece Ivo Novotný a členové pan Ivan Jořena a paní Veronika Langrová. Děkuji, kdo je pro tento návrh usnesení? Děkuji, je někdo proti, zdržel se, nebylo tomu tak, je to jednohlasně schváleno. Dále předkládám návrh programu jednání. Tento program jste obdrželi v pozvánkách, takže se ptám, má-li někdo nějaký návrh na doplnění, popřípadě přesunutí některých bodů? Pan magistr Bajgar, poprosím k mikrofonu. Vážení zastupitelé, vážené zastupitelky, vážení hosté, já bych navrhl do programu dnešního zastupitelstva bod, který bychom mohli nazvat jako informace vedení města týkající se těžby štěrkopísku, protože tento bod v programu chybí a vzhledem k tomu, kolik přišlo občanů se podívat na zastupitelstvo a jak tady tato událost hýbe teďka veřejným děním, tak bych si dovolil tento bod zařadit hned za zprávu o činnosti Rady města Chropíně. Děkuji za návrh, pan magistr Vasatý. Já bych si dovolil taky mít návrh, teda souhlasím s panem Bajgarem. A ještě tady totiž zřejmě spoustu občanů bude zajímat ten bod 15, vyjádření paní starostky, že by se to zařadilo hned za ty písky, kdyby vám to nevadilo. Dobře, děkuji za tento návrh usnesení. Má někdo nějaký další návrh? Není tomu tak, takže budeme hlasovat pravděpodobně po bodech. Takže kdo, poprosím předsedu návrhové komise, aby nám jednotlivé body nechal hlasovat. To znamená, první bude hlasování o zařazení bodu 2, zpráva vedení, informace vedení města o těžbě štěrkopísku. Takže zastupitelstvo města Chropíně, já bych chtěl tady jako za návrhovou komisi teda navrhnout tento bod informace vedení města o těžbě štěrkopísku veřejnosti jako bod 2. Kdo je pro? Takže kdo je pro tento návrh usnesení, to bych s dovolením hlasovala já. Dobře, děkuji. Je někdo proti? Není tomu tak, zdržela jsem se já. Takže návrh byl přijat, dobře. A nyní hlasování o tom dalším bodu, ale nevím, pan magistr Vlasatý, kam ho chtěl zařadit, ten bod 15 přesunout kam? Ano, takže poprosím předsedu návrhové komise. Takže bod číslo 15 přesunout na bod číslo 3. Tak, kdo je pro toto změnu v programu? Pan inženýr Rosecký, pan Charvát, pan inženýr Macháček, pan magistr Vlasatý, pan magistr Havala, pan inženýr Krejčíř, děkuji. Kdo je proti? Nikdo. A kdo se zdržel? Všichni ostatní. Já se teď omlouvám, rychle jsem to nenapočítala, byl návrh přijat. Nebyl. Čili tento bod pravděpodobně zůstane jako bod číslo 15. Nyní bych poprosila hlasování o programu jako o celku, to znamená, bude tam zařazený ten bod 2 informace o štěrkopísku a bod číslo 15 zůstane jako 15. Zastupitelstvo města Chropíně schvaluje program zasedání zastupitelstva města Chropíně číslo 5 s tím, že se tam přibude ten bod číslo 2. Děkuji, kdo je pro tento návrh usnesení? Děkuji. Kdo je proti? A kdo se zdržel? Zdrželi se pan Vlasatý, Havala a Krejčíř. Děkuji. A nyní přistoupíme k prvnímu bodu programu, a to je zpráva o činnosti Rady města Chropíně. Poprosím pana místostarostu.
Děkuji paní starostce, vážené dámy zastupitelky, vážení paní zastupitele, vážení hosté. Rada města se v době od posledního zastupitelstva města, to je 15. prosince 2014, sešla celkem 7x. Nejdůležitější body byly buď už zveřejněny ve zpravodaji, pokud se stihlo jednání do závěrky, a nebo je máte v písemné podobě před sebou. Já bych pouze tady využil přítomnosti veřejnosti a představil bych vám nového ředitele správy majetku města, který se vám ale také představil na stránkách zpravodaje, pana magistra Stanislava Kalince. A také bych vám představil novou vedoucí odboru vnitřních věcí městského úřadu v Krupině, paní bakalářku Danu Jedličkovou. Součástí zprávy je i splněný úkol, nebo předpokládám, že splněný úkol, a to je rozpis volebního programu, spíše priorit na rok 2015, jak jste si vyžádali na zasedání v prosinci. Děkuji za úvodní slovo. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Kdo se hlásí do rozpravy? Nikdo? Dobře, poprosím předsedu návrhové komise. Zastupitelstvo města Krupiny bere na vědomí za prvé zprávu o činnosti Rady města Krupiny za období od 16. prosince 2014 do 25. března 2015 a za druhé priority volebního programu zastupitelstva města Krupiny na rok 2015. Děkuji. Kdo je pro tento návrh usnesení? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak. Zdržel se pan magistr Vlasatý. Je tak? Dobře. Takže ten se zdržel. Nyní následuje nový bod 2, a to je informace vedení města o těžbě štěrkopísku. Takže zkusím trochu zaimprovizovat a něco málo vám k těžbě říci. V současné době máme v územním plánu vymezenou oblast těžby, nebo oblast, ve které je přípustná těžba štěrkopísku. Investor, firma Eco Agrosta, zastoupená panem inženýrem Stojanem, si podala v minulých dnech návrh na zahájení územního řízení. Jehož součástí je vyřešení několika otázek, které vás v této souvislosti jistě napadají. Tou nejdůležitější je asi doprava. Protože jak všichni víte, v době, kdy se ten záměr schvaloval, nebo v době mezi schválením záměru a požádáním o územní nebo zahájením územního řízení, došlo k tomu, že si investor musel nechat zpracovat takzvanou EIA. Posouzení záměru z hlediska svého vlivu na životní prostředí. Součástí této EIA je i závazné stanovisko, a to to, že doprava štěrkopísku nebude vedena přes území města. Je na to i hluková studie, je na to i prachová studie, která říká, že využití toho severního obchvatu, to znamená využití v podstatě bývalého železničního přejezdu u Rasiny, který byl zrušen, nebude mít na občany města v podstatě skoro žádný vliv, nebo ten vliv bude zanedbatelný. Víte všichni, že přejezd byl v minulých letech zrušen, ale není záležitostí města, kudy se povede doprava. To znamená, v závazném stanovisku je napsané, že doprava nepovede přes město Krupiny a na tomto si trváme. Kudy povede, je věcí investora. On tuto otázku musí vyřešit ještě v průběhu toho územního řízení, jinak by nedošlo k vydání tzv. Územního povolení, potom by nemohlo otevřít tzv. Stavební řízení a to právě ústí už stavebním povolením, kdy teprve nastává ta samotná těžba. Jak už jsem dříve předeslala, v územním řízení se kterýkoliv nebo kterýkoliv z občanů může vznést námitky proti těžbě. Musí tam samozřejmě říct, co mu na ní vadí, proč mu to vadí. A orgán, který vydává územní povolení, se k těmto otázkám musí nějakým způsobem postavit. Takže tolik asi na úvod, ale já se domnívám, že vás stejně nejvíc, nebo chtěli byste asi klást dotazy, co vás nejvíc zajímá, takže otevírám diskuzi k tomuto bodu.
Jenom poprosím, pokud se budou hlásit občané města, aby přišli k mikrofonům a řekli své jméno kvůli zápisu. Ale první se přihlásil pan magistr Vlasatý, takže také poprosím na mikrofon. Já bych se chtěl zeptat v tomto kontextu, proč, když to je tolik diskutované téma v minulosti, těžba v Černopisku na hejtmanu, kdy zastupitelstvo města Chropině schválilo v roce 2013 změnu územního plánu, která v podstatě dává investorovi těžby zelenou pro to, aby si mohl vyřídit už jen formální povolení od příslušných úřadů. Toto bylo podle našeho názoru tak zásadní rozhodnutí zastupitelstva, které si zasloužilo daleko větší pozornost, než tak zásadní věc rozhodnout od stolu. Nevím, proč se tak stalo a proč vlastně třeba nebylo využito například místního referenda, ve kterém by si občané sami rozhodli, zda těžbu chtějí nebo nechtějí. Já jsem se ze zajímavosti účastnil té schůzky, která byla u stopky. Překvapilo mě, kolika lidem vlastně tady ta těžba vadí a kolik lidí ji nechtějí. A podle toho, co slyšíme od občanů města v kontextu, nepůsobí to na ně všechno dobře a nemají už důvěru ve vedení města, že hájí zájmy jejich a ne zájmy soukromých subjektů. Takže musíme se vrátit na začátek, to je někdy do roku 2006 nebo 2007, kdy byla povolena první změna územního plánu. A tato změna umožňovala těžbu štěrkopísku v lokalitě u Plešovce. Bohužel kvůli odporu, nebo bohudík, teda bohudík, kvůli odporu ochránců zemědělského půdního fondu tato těžba nemohla být otevřená a proto v roce 2008 zastupitelstvo na svém jednání projednávalo jeden bod v podstatě a to byla revokace usnesení o pořízení změny územního plánu na těžbu v lokalitě Plešovec a otázka zněla, která ze tří lokalit, zda Plešovec, Rasina nebo Záříčí, bude tato změna k těžbě povolena. Takže zastupitelstvo na řádném zasedání, které bylo v pozvánce řádně zveřejněno na úřední desce, na webových stránkách města a bylo také hlášeno místním rozhlasem, odsouhlasilo většinou, že souhlasí se změnou územního plánu, která spočívá v umožnění těžby u Záříčí. Protože za zhruba dva roky začal se projednávat nový územní plán a bylo nesmyslem, aby se projednávala změna územního plánu na stávající územní plán a zároveň se vyřizoval nový územní plán, potom se tyto dvě věci sloučily a staly se projednáním územního plánu. Každý z občanů, pokud má v dotčené lokalitě nějaké zájmy, ať už se týká okolo své zahrádky, svého rodinného domu, anebo třeba těžbiště Chopísku, má možnost se k územnímu plánu v několika krocích vyjádřit. Bylo několik veřejných projednání, na kterých, pokud si dobře pamatuju, byli přítomní pan Libor Blažek z Plešovce a pan inženýr Hrdlička z Chropině, jako jediní zástupci občanů, tak měli možnost se občané k tomuto územnímu plánu vyjádřit. Dále mohli zastupitelé při schvalování územního plánu tuto změnu prostě nepodpořit, nebo toto zařazení lokality k těžbě nepodpořit. Pokud se vám zdá, že tato změna byla zásadní, potom měli občané možnost tuto změnu zvrátit. Ještě pan magistr Vlasatý. Po druhé a naposledy, jak mi stanoví jednací řád, můžu k tomu bodu akorát dvakrát. Jestliže říkáte, že zastupitelstvo rozhodlo, já mám informaci třeba od některých zastupitelů z minulého volebního období, kteří to schvalovali, že v podstatě neměli k tomuto dostatek informací, že právě nevěděli, že to je až tak zásadní vlastně rozhodnutí. A že se dává tomu investorovi zelená, to tak prostě je, protože si jsem to dobře pochopil, k tomu budou určitě mluvit ti pánové
Michal Pospíšil a ten další pán, kteří tam mluvili na té schůzce u té stopky, tak teď už je to jenom otázka formálních nějakých správných řízení. A kdyby nedošlo k tomu zásadnímu rozhodnutí, k té změně územního plánu a odložilo se to, dejme tomu prostě na to, na další rok, nebo prostě při konání komunálních voleb, kdyby tam se vyhlásilo místní referendum, tak si myslím, že by to vůbec nebylo proti ničemu a prostě by se občani vyjádřili, jestli to chtějí nebo nechtějí. Ano, máte pravdu. Kdyby v minulosti zastupitelstvo v roce 2008 neschválilo změnu územního plánu, pravděpodobně bychom se dneska tady nebavili. Ale já jsem na tom zastupitelstvu v roce 2008 byla a musím říct, že tady bylo 55 občanů. Máme na to i prezenční listinu. Možná v té době to těm lidem přišla tak vzdálená budoucnost, že prostě tomu nevěnovali pozornost. Nevím. To je třeba zeptat se občanů v Ropině, které byly v roce 2008. Takže další je pan Dvořák. Poprosím na mikrofon představit se a... Haló, Dvořák. Já bych se chtěl zeptat, vy se tady, teď jsem se setkal v poslední době, že i pan Rosecký a tak dál se vyjadřovali v tom smyslu, že občani se měli zúčastnit tady těch věcí, ale já mám takový dojem, že sami víte, jak složitý jsou třeba ty papíry, jak složitý byly papíry k tomu územnímu plánu, já jsem se na to s panem Blaškem díval a jako laik tomu nemůže rozumět. A mám dojem, že ty volby komunální slouží k tomu, že my si zvolíme zástupce, kteří budou zastupovat zájmy města a zájmy občanů. Takže není, podle mě, alibismus od vás je to, že se vymlouváte, že občani se neúčastní těch zastupitelstvech a tak dále. Já jsem volil svoje zastupitele, aby zastupovali zájmy města a zájmy občanů. A zajímalo by mě, kdo z vás k tomu dneska řekne, co to tomu městu samotnému přinese. Jestli ta váha toho přínosu, co přinese městu, jestli je to, co by mělo ty občany přesvědčit o tom, že je to správně. A myslím si, že vy, zastupitelé, jste tu od toho, abyste zastupovali zájmy občanů, a ne zájmy jednotlivců, podnikatelů a tak dál, a snažili se tím vyrovnávat rozpočet města. Všichni z vás měli, většina stran v komunálních volbách, měli v plánu ve volebním tom, měli cyklostezku do Záříčí. A teď se to snažíte spojovat s tím štěrkopískem. Já se domnívám, že když jste si to dávali do těch volebních programů, tak jste museli mít nějaký názor, kde na to vezmete peníze, jak budete postupovat. Takže není potřeba látat ten městský rozpočet takovýma věcima, které zatěžují občany a město. Takže domnívám se, že dostatečná věc je, že přijdeme k volbám, zvolíme si zastupitele, kteří by nám měli hájit zájmy občanů a ne zájmy jednotlivých osob. Děkuji. Další, ta paní byla první. Já teda se omlouvám, já jsem tam neslyšela otázku, tak nevím, na co mám odpovědět, tak zkusíme. No proč nenávidí zastupitelé ty zájmy těch občanů? Co to přinese tomu městu? Dává pozor trochu. Co to přinese občanům? Pravděpodobně každý z vás někdy v životě, nebo doufám, že každý z vás někdy v životě něco postavil. Dům, nebo město, tady staví silnice, podniky. A k tomu je prostě ten štěrk potřeba. Můžu ještě jedenkrát? Toto se na mě nezlobte, paní starostko, ale to je argument pětiletýho dětského. My tady máme štěrkoviště v 10 km v Hulíně a 12 km v Tovačově. Takže já se domnívám, že toto vůbec není zájem občanů. To je zájem jednotlivých skupin podnikatelů, který tlačí na tom vedení, a už jenom ten bod, že jste to dali do toho územního plánu, je pro mě zcestný. Já netvrdím, že jste u toho byla vy nebo někdo tady z těchto, ale v každém případě bych byl rád, kdyby nám vysvětlili, co to těm občanům přinese. Děkuju. První byla ta paní v tom červeném svetru, paní Vítková, předpokládám. Dokonala nic? Samozřejmě.
Já bych jenom poprosila, jsme tady na jednání zastupitelstva města. Je to nejvyšší orgán města, kdybychom trochu zachovali tu kulturu a nejméně nevykřikovali. Máme mikrofony, na všechny se dostane, můžeme diskutovat dlouho. Takže prosím, paní Výchová. Tak dobrý večer, Výchová. Já jsem se chtěla zeptat, vlastně ta původní trasa, vlastně ty cyklostezky, má výjist podle investora přes louky Hejtman. A přitom to bylo životní prostředí jako první zamítnuto. Tak proč vlastně, když to zamítlo životní prostředí trasu cyklostezky, že to bude škodit, tak proč jako nemůže tomu škodit ten Štěrkopísek? To není otázka na město, ale spíš je to otázka na životní prostředí. Předpokládám, že to je životní prostředí, odbor životního prostředí krajského úřadu, které to zamítlo. Nevíme. Nevíme, které životní prostředí to zamítlo. Nebylo to záměr pana investora, byla to nabídka městu, pokud umožníme těžbu, že on je ochoten v té trase vést cyklostezku. Město je tak chudý, že potřebuje těch pár korun jako za ty tuny toho nákladu, aby si tady zničil všechno okolí. A ještě si můžu dodat, jestli to ten investor přislíbil písemně, že tady toto něco takového vybuduje a kolik teda za to dá městu. Já na to ještě odpovím a potom pan Blažek. Investor to písemně nedal, přislíbil to tady na veřejném zasedání zastupitelstva, máme to na záznamu, to je věc jedna. A věc druhá, prosím, nenechme se mýlit, smlouva je vždycky dvoustranný akt. Nečekejme, že investor přijde, nabídne nám nějaké výhody a nic za to nebude požadovat. Čili pokud by dneska byla oboustranná smlouva, možná bychom se v roce 2008 zavázali k něčemu, co dneska už by nám moc milá nebylo. Dám slovo panu Blažkovi. Já bych se chtěl dát, dobrý večer nebo dobrý odpoledne, trochu zorientovat, zejména tady na otázku od Pepi, který se mě docela nedotkl, to rozhodně ne, potěšil mě, že jsme tady zastupitelé, abychom hájili zájmy občanů. Já tak kvůli tomu sedím, ale tuto otázku mělo slyšet zastupitelstvo minulý, který schválil tu změnu územního plánu. Proč to tak je, co za tím vidí a co se děje. Paní starostka tady operovala, že tady bylo málo občanů. Já zase budu demagogicky říkat, to mě nezajímá, jsem tady neseděl tehda a dneska jsem tady od toho, abych hájil zájmy občanů. Vím, znám své stanovisko, ale vyčítat tomuto zastupitelstvu, a pozor, já se na žádný minulý nevymlouvám, ale musíme si to zařadit do časové osy, že změnu územního plánu neschvalovalo toto zastupitelstvo, prosím vás. Toto si všichni zapište někam za uši, protože jinak se mi tyto argumenty velmi těžce poslouchají. Dál klidně budu diskutovat o legitimních krocích, já jsem to říkal i před kamerou, o legitimních krocích, o možných činnostech, seděl jsem v tom té stopky, pan kolega tam velmi specifikoval kroky, které občané můžou udělat. Ale nevíte dnešní zastupitelstvo za to, že platí určitý územní plán, který my jsme neschválili. Děkuju, pan Dvořák, bude reagovat? Já bych ještě chtěl reagovat, já nevím, jestli to teda nahráváte, já bych chtěl pana Blažka upozornit teda v tom případě, jestli to nahráváte, abyste si to pustil, protože já jsem řekl, že se to netýká všech zastupitelů, protože někteří jsou tu noví, jo, to se netýká všech zastupitelů, to jsem tam řekl, jo, ale mrzí mě, že se to zase zahnalo kousek dál a zase mě nebylo odpovězeno. A vy pokračujete jako noví zastupitelé, pokud budete pro tu těžbu, tak pokračujete v těch krocích, které před váma udělalo zastupitelstvo chybně. Já teď nevím přesně, v kterém roku se to za pana Hrabala zamítlo, já se teď trošku těžko orientuju v tom, ale ten územní plán, když se tvořil ten nový a schvaloval, tak tam někteří z těchto zastupitelů už byli. Takže někteří z těch zastupitelů se pod to podepsali. Jak hlasovali, to nevím. Jo, ale někteří ti zastupitelé tam byli. Ale pořád jsem nedostal tu odpověď na tu otázku, co to přinese tomu městu. Děkuju. Pan Štěpánek, předpokládám. Paní Věra Zikmundová, ale vy jste tady dvoje volební období. Já už dokonce čtyři. Tak čtyři.
říkám, že to, že jste to začarovali bez občanů a bez voličů, jak vy ráda používáte. Teď asi nerozumím vaši otázce. Ano, co s ní? V roce 2006 nebo 2007, tam bohužel nejsem si úplně jistá, to už jsem tu seděla, byla schválená změna územního plánu na těžbu štěrkopísku v lokalitě Plešovec. Tato těžba nebyla průchozí, proto došlo na nové hlasování v roce 2008, kdy bylo revokováno původní usnesení a hlasovalo se o třech změnách územního plánu. První změna povolovala lokalitu v Plešovci, druhá na Urasiny a třetí v Zářičí. Kdo jak hlasoval, je samozřejmě součástí zápisu, ale pokud vám to udělá radost, já jsem hlasovala pro změnu územního plánu na těžbu v lokalitě Hejtman. Já se zeptám, kdyby se měla tu otázku, nebo jsme přišli jenom poslouchat pořád dokoleje. Jako toto už jsme slyšeli po druhé, ale já jsem se to odpovědi ani na druhé dotaz stejně nedočkal. Dobře, pan magistr Havela. Prosím k mikrofonu. Vážená starostko, vážení občané, já tady sleduji velikou nevoli těžbě štěrkopísku a myslím, že bychom se měli začít zabývat reálnými kroky, jak té těžbě štěrkopísku zabránit. Takže moje otázka zní, pokud existují nějaké možnosti, tak jaké, a pojďme o tom jednat. Děkuju. Pan Lučana. Dobrý den, tak prosím vás, aby jsme se skutečně posunuli dál, tak já bych rád vyzval občany i zastupitele, aby přednesli věcné argumenty proti těžbě štěrkopísku na lokalitě Hejtman Kropině. Dobrý den, jsem Milan Hořinek, jsem dlouholetý občan Kropině, prakticky od narození tady bydlím. Bohužel moje pracovní vytížení mě odvelí velmi často po Evropě, takže jsem málo kdy v Kropině. Pokud se dostanu do Kropině, včelařím, takže trošičku i do té ekologii díky včelaření vidím. Takže první, co mě zajímá, chtěl bych pochválit zastupitelstvo, jak to minulé, tak to dnešní, protože vidím sám, když přijedu do Kropiny, když se vracím se sem velice rád, protože v Kropině se mnoho pozitivního udělalo. Tady se udělalo strašně moc pro vzkvétání jako města. Ovšem těžbu štěrkopísku, nebo ergo facto potažmo do budoucna znovu otevření nějaké spalovny, já vidím velmi negativně. Protože jsem neměl možnost v roce 2008 jakkoliv zjistit něco o těžbě štěrkopísku, jenom jsem se pouze dozvěděl, že prostě Plešovce byla zamítnuta, ale že byl schválený územní plán o tom, že by se měla otevřít někde na Hejtmaně, tak to jsem nevěděl. Bohužel dneska mám jiný informace. Takže v lokalitě, kde se má těžit. Momentálně je tam pole do dcerky, no, mají to tam zemědělci nasety, aby měli krávy co žrát. Potažmo, aby my jsme měli další potraviny. To je první aspekt. Pokud budeme zabírat dál zemědělskou půdu, která je nejúrodnější tady na Hané, a budeme likvidovat zase zemědělství na příkaz Evropské unie, která nám neposkytla ty samé dotace jako Polákům, kteří si je vydupali, jo, díky panu tehdejšímu Teličkovi, vyjednal veterý vstupu do Evropské unie, tak jsme přišli o dotace do zemědělství. Zemědělství u nás je na pokraji zoufalství. To je další aspekt. Takže když my budeme zabírat nadále zemědělskou půdu pro nějaké stavební účely, jo, a pro zájmy někoho, jenom nějakého soukromníka, který na náš úkol, že my tady budeme dýchat prach z písku, jo, bude vydělávat miliony po dalších minimálně 15 let, jo, a my z toho budeme mít prakticky jako občané, jako všichni, prakticky prd, jo, možná, že z toho bude mít město nějakou korunu. Nevím, kolik máte přislíbený za vytěžený kubík, to bych se taky rád dozvěděl, to zatím nebylo nikde napsané. Jo. A chtěl bych vidět teda, proč máme zabírat a tak už dost
Chropiní zkoušenou, ekologicky, jo? Pamatujeme požár, pamatujeme v 97. povodně, kde až všude stála voda. Sám jsem s Laďou Blaškem fotil, jo? Od trati tekoucí vodu, kdy nám trať sloužila jako přirozená hráz. Při tom úterním filmování a při tom setkání jsme stáli na místě, kde v tu dobu bylo obrovské jezero vody, která tekla od troubek a bylo 3 metry na výšku. Bylo zaplavené zářičí a my jsme stáli minimálně ještě 2 metry pod úrovní zářičí. Takže je to v záplavové zóně, v rozlivové zóně. Všechny ty lužní lesy až po Kojetín byly zaplaveny v té době. A v této lokalitě se má těžit. Žádný ekolog už vám nezajistí, že tato povodeň se nebude v dohledné době opakovat. Nikdo už vám to dneska nezajistí. Klimatické změny jsou obrovské v Evropě. A jsou tak markantně už dneska znát, že kde byl sníh letošní, kdy zamrznul rybník naposledy, aby byl zamrzlý skutečně celou zimu. My jsme tam jako děcka chodili brusli na zámecký rybník. Pamatuju půl metru sněhu, pamatuju 15 cm sněhu, 20 cm sněhu, který zůstával do jara a sloužil jako jarní váha. Dneska jsou zimní teplý, voda naprší, odteče. Paní starostko, vy sama, když jste byla přítomná té úterní schůzce na hejtmaně, jste stála na jakém místě? Vzpomenete si? V pondělí. Dobře. Stála jsem na polní cestě. Stála jste na polní cestě. Před sebou jste měla co? Měla jste tam jednu velkou louži. Za zády jste měla rákos. Kde asi roste rákos? Tam, kde je voda. Takže celé to území je podmáčené. Momentálně. Spevňovat na něm polní cestu, kde jezdí traktorové soupravy, které mají velkou styčnou plochu se silnicí, jo? Tím pádem se tam nepropadají. Můžou tam dokonce, i když je to mírně podmáčený, orat a můžou tam zpracovávat tu trávu. Ovšem pustit tam kamion, jo? 40 a více tun vážící, který mají malou styčnou plochu, je hazard. Protože na podobné ploše bylo u Přerova před lety postavená ta čtyřproudová vlastně obchvatová silnice okolo Přerova a byla postavená na bažině. Já pamatuju, když ji stavili. Tam se vozili napřed obrovský kvádry, aby se tam utopili v té bažině, která je vlastně podmáčená moštěnskou kyselkou. Tam teče kyselka od moštěnky. Za 10 let ta silnice, přestože tam byly navezeny obrovský kvádry, byla jak vlnobití na moři a musela se znovu zpevňovat a znovu upravovat, aby dneska byla aspoň trošku rovná. A ten samý terén je na hejtmaně. Takže navést tam 10 cm makadamu, že se to zpevní, není řešení, protože ten makadam bude do půl roku utopený zase v bahně. Nejsou tam vyřešeny mostky. Jo? Ty mostky budou samozřejmě potřeba zpevnit. Další aspekt je ten, že vám správa železniční dopravní cesty zamítla obnovení železničního přejezdu. S tím, že do budoucna se bude budovat dvojkolejka, s tím, že tam bude do budoucna snad mimo úrovňový křížení. To znamená, že celá ta studie toho severního obchvatu Chropině dneska padala. To se tady zamlčuje. Proč to nebylo řešené, že to padá? Že díky tomu, že ta správa železniční dopravní cesty to zamítla. No? To znamená, že se bude jezdit přes zářičí. Když se bude jezdit přes zářičí, znovu ta komunikace tam není připravena na takový provoz a tak těžkých souprav. Ty soupravy skutečně, jak už jsem podotknul, budou vážit 40 a více tun, protože budou vozit mokrý písek. A to není malá zátěž. Tam není ani podloží vybudovaný, ani mostky opravený, ať budou jezdit přes Vlkoš, ty soupravy, kde ta cesta je rozbitá do dneška, ať budou jezdit přes Troubky do Přerova, protože záměr údajně je, že se to bude vozit na novou dálnici, ten štěrkopísek nebude pro občany. Ten má být údajně pro stavbu dálnice a obchvatu Přerova od Říkovic dál směrem jako na Ostravu a na připojení na dálnici. Jaký ten štěrkopísek je, to jsme se taky nedozvěděli. Je typu takovýho, jaký je v Tovačově a v Hulíně, anebo je takový toho typu, který je na bývalém starém pískáči, anebo na tom druhém větším pískáči u Zářičí. To znamená žlutý štěrkopísek.
který nemá takovou únosnost a není vhodný do betonu pod dálnicí. To určitě ne, to by se ta dálnice do 10 let rozpadala taky. Takže si myslím, že ani pro tu dálnici ten štěrkopísek není vhodný. Pokud je žlutý, pokud je tam ten šedý, jo, který naplavila kdysi Morava, pak by byl vhodný. Ovšem, řešení dopravy není řešeno, opravdu není. To znamená, že to je jeden z mojich dotazů. A další dotaz je, jak by se řešilo odškodnění, když přijdou ty povodně, které už tady byly, a které můžou přijít kterýkoliv rok. Skutečně, dnešní počasí a dnešní ekologické změny v klimatu jsou naprosto nevyspytatelné. Takže kdo bude odškodňovat toho majitele, jo, když dojde k obrovským záplavám, k obrovským škodám a celý plovoucí bagry skončí někde utratí. To je další dotaz. A já mám ještě jeden dotaz. Protože jste naše zastupitelstvo a spousta občanů nesouhlasí s tou těžbou štěrkopísku, tak jakým způsobem my se můžeme zapojit do těch jednání? Jakým způsobem se můžeme opřít o vás, o zastupitelstvo, abyste nás podpořili, abyste vy jednou provždy tady tuto těžbu, která ekologicky postihne tuto oblast na dlouhou dobu, smetli konečně se stolu. Jestli můžete, tak to udělejte. My občani vás podpoříme. Vypište třeba referendum, nebo jestli máme sepsat petici, nebo já nevím co, ale toto je skutečně, už se ozýváme na poslední chvíli a spousta lidí o tom opravdu nevěděla. Takže já vám chci poděkovat. Děkuji vám za to. Tak já jsem vás nechala mluvit, ale já jenom bych chtěla upozornit, že tak jak pro zastupitele, tak i pro občany platí ten 3minutový limit, jo, ale samozřejmě. Tak. Co se týče přejezdu, to nikdo nezamlčoval. Já už v tom úvodním slově jsem říkala, že ten přejezd byl zrušený. Nebyl zrušený proto, že by se tam měl budovat nadjezd nebo něco jiného. Byl zrušený proto, že není bezpečný. To znamená, nejsou tam závory. V případě, že by město nebo kdokoliv jiný našel peníze a vybudoval na tomto přejezdu závory, přejezd by byl dále zprovozněn. Co se týče odškodnění, no nikdo. Pokud přijdou povodně jako v 97., je to čistě věcí investora, aby si své bagry nebo svou techniku zabezpečil. Pokud si ji nezabezpečí a dojde k nějaké újmě na ní, tak je to čistě jeho problém. Pokud jste informovaní, tak ta hráz okolo těžebního prostoru by měla být dělená na hladinu Q100. To znamená, pokud by přišla povodeň jako v 97., tak by tam ta hráz měla být natolik vysoká, že ten bagr by přes ní neměl přeskočit, když to řeknu hodně nadneseně. Samozřejmě může se stát, ta hladina může být vyšší, ten bagr může odplavat, pokud se dostane až k trati a udělá jakoukoliv škodu dopravním cestám železničním, potom majitel je za to plně zodpovědný. Je to v jeho režii, ne v režii města. A co se týče zastavení těžby ze strany města, samozřejmě tak jako ostatní občané i město má možnost tuto těžbu zastavit. Já pouze bych chtěla... Ne. Já bych poprosila, abyste se mě poslechli do konce. Pouze informuji, že je to nesystémový krok. V roce 2008 jsme tuto těžbu povolili, v roce 2010 schválili novým územním plánem a v případě, že dnes budeme chtít této těžbě aktivně zabránit, vystavujeme se nebezpečí žaloby ze strany investora o veškeré náklady, které do přípravy tohoto území dal. Jak jsou vysoké, já netuším. Nedokážu si to ani představit, kolik by po městě mohl požadovat. Tolik k zastavení těžby ze strany města. Ještě k tomu dotazu pana magistra Havely ohledně konání referenda. Ze zkušeností z okolních obcí víme, že... Neptám se. Dobře. Tak v tom případě nic. Hlásil se pan Dvořák a pan Pospíšil. Já bych se jenom krátce zeptal. Pořád se točíme dokola a chtěl bych se zeptat hlavně pana Juřeny. Nemyslíte si, že by to mělo být obráceně, že vy, když jste tady ten bod vlastně způsobili, byste měli lidem vysvětlovat, co jim to přinese, a ne, že lidi by nám měli vysvětlovat, co jim to nepřinese.
A kdyby mě odpověděla paní starostka, teda teď už se zeptám konkrétně paní starostky, která, jak vidím, tu vůli zastavit to nemá, podle toho, jak jste se teď vyjádřila, tak bych se zeptal, abyste těm lidem teda řekli, co to přinese a trošku se snažili to obhájit. Já teda nevím, já sám za sebe necítím přínos vůbec žádný, takže možná, když nějaký body řeknete, a pokud ten přínos mět nebude, tak se budete muset asi vystavit těm škodám, který on si bude moct vyčíslit, jestli je to vůbec pravda tady to. Ale pokud to chcete obhájit a chcete to těm občanům jakýmsi způsobem vnutit, tak nám řekněte aspoň, co to komu přinese. Já opravdu nevím. Děkuju. Dobře. Byl to konkrétní dotaz na mě, takže já se pokusím zodpovědět. A tady potom poprosím, aby to ještě okomentoval pan Pospíšil, Michal. Domnívám se, že to, co vznikne po vytěžení prostoru a po následné rekultivaci, to znamená vodní plocha a ten mokřad, tak bude pro přírodu velkým přínosem. Město Kropyně má přislíbeno od investora, ano, ale je to pouze ústní příslib, že tak, jak před těmi 7 lety hovořil o 6 korunách za kubík vytěžený, tak dneska jsme na 15 korunách za vytěžený kubík. Je to něco málo přes 1 000 000, kdybyste chtěli přesnou částku, pokud dodrží plán těžby a bude za ten rok těžit tolik, kolik předpokládá. A další, ano, máte pravdu, životní prostředí nepovolí cyklostezku podél dobývacího prostoru, ale máme přislíbeno, že pokud se městu Kropyně podaří najít lokalita, na které by vystavilo cyklostezku do Záříčí, protože to není zdaleka tak jednoduché, jak se vám možná zdá, tak investor přislíbil, že nám na tuto stavbu poskytne materiál zdarma. To jsou asi 3 výhody, které bych zmínila. Pan Pospíšil? Michal Pospíšil, dobrý den. Já jsem se chtěl vrátit k tomu problému s tím územním plánem a s názorem ze jednotlivých zastupitelů, ne těch minulých, ale těch současných, na tuhle problematiku. Pokud se nepletu, tak u schválení územního plánu, kde je vyznačená nějaká lokalita určená pro těžbu, přece nezavazuje město k tomu, aby se tam těžit muselo. Přestože je to ten územní plán schválen s tím, že ta lokalita je vymezená pro tu těžbu, i přesto může přece město říct, ne, my tu těžbu nechceme a mělo by to být v pořádku. Nebo je to tak, že skutečně jako schválením územního plánu to město musí v podstatě, jak to vypadá teď, podporovat tu těžbu toho štěrku? Já se domnívám, že město nepodporuje těžbu, já bych se teda bránila tomuto. Výborně. To je totiž druhá část mého dotazu. Já bych se rád zeptal napřímo, jaké je tedy oficiální stanovisko města, potažmo jednotlivých zde přítomných zastupitelů, jako kdo z vás je pro tu těžbu nebo není pro tu těžbu a kdo vlastně, komu je to jedno? Asi takhle, abych to aspoň věděl. Takže já nechám kolovat mikrofon. Pan inženýr Rosecký. Já jsem v roce 2005, kdy se schvaloval ten velký záměr na lokách Hejtman, to tehdy byla firma ZAPA, hlasoval na zasedání zastupitelstva proti. Mně se těžba nelíbí. My jako nové zastupitelstvo dědíme po minulých nejenom dobré věci, ale i špatné věci. Toto je špatná věc. Moje první otázka byla, co můžeme proti tomuto udělat. Bohužel nic. Opravdu ne. Jo, můžeme to, tak jak říkala paní starostka, zamítnout, ale poneseme následky. Jak velký ty následky budou, to nikdo neví. A že investoři asi dokážou vyčíslit ušlý zisky, to asi dokážou, že? Takže, tak jak řekl pan Havela, co můžeme proti tomu udělat, co byste dělali vy na našem místě? Zastavili. A zaplatili investorovi.
komerční oblí. Moment, já ještě jednou to připomenu, jsme na jednání zastupitelstva, prosím, nevykřikujte, každý dostanete slovo, máme mikrofonu dost. Nevím, jestli nechcete, aby dojeli všichni zastupitelé, ale pokud vám stačí. Ne, paní starostko, já bych jenom k tomu technickou poznámku. Myslíte si, že bychom vás nepodpořili jako občaní? Podpořili. Já osobně, kdyby investor žaloval město, tak půjdu a podám žalobu na investora za to, že mě svojí zvýšenou prašností chce ničit i tak dost nabouraný plíce. 10 let jsem fáral, jo? To možná málo kdo ví, ale 10 roků jsem dělal na šachtě. Já ty plíce mám nabouraný, jo? Takže já bych osobně, a spousta lidí by se mohla přidat, žaloval investora, ať nám zaplatí za prašnost. Když bude žalovat město za to, že mu ušel nějaký zisk. Dobře. Já se vás zastupitelka paní Landrová. Já nesouhlasím. Pán Farga. Vážení spoluobčané, já jsem zastupitel již od roku 2002. Celé to období až do dnešních dnů. Určitě se mně stalo, že jsem při hlasování ne vždycky se dobře rozhodl. Teď, když se tady probírá to schválení územního plánu, tak já se přiznám, že jsem se zpátky do zápisu nepodíval, protože tento bod neměl být jako na programu dnešního zastupitelstva, ale samozřejmě, že ty věci lze všechny dohledat. Říkám to poctivě, že při schvalování územního plánu jsem zřejmě ani netušil, že to vlastně otevře cestu těžbě. Tak to nějak si to uvědomuju a pokud jsem hlasoval pro, to se dá samozřejmě dohledat, tak to považuji za určitou i svoji chybu. No já se... Chytá nám to malinko. Díky. Já se domnívám, že prostor pro koupání a rybaření je tady dookola dost. Takže já za sebe osobně jsem proti. Já jsem taky proti těžbě. Já bych docela souhlasil s názorem, že těžiště jako písek se někde musí, že ty lokality jsou nějakým způsobem vymezeny. My jsme v minulých zastupitelstvech, já jsem minule v zastupitelstvu nebyl, ale před minulem řešili, která lokalita bude pro Chropín ta nejméně nevýhodná, nebo nejméně vhodná. A z těch tří lokalit, jak paní starostka upozornila, Plešovec, nebo Rasina, nebo Záříči, vycházela ta Zářická odkloněná jako nejlíp. Proto jsem tehdy hlasoval, říkám to poctivě, pro tu Záříckou. Nicméně čas se vyvíjí a člověk přemýšlí o tom, jak Chropině je zatížena. Dneska nemám dostatek informací o tom, nebo jsem na to jednání připraven, abych řekl, jestli je vhodná nebo není vhodná. Nicméně, myslím si, že by to byly otázky i na toho investora, který tady chybí a který by ty otázky vám měl zodpovědět. To je asi všechno. Já já vám řeknu tak, já jsem řekl, že jsem se rozhodl před 6 lety pro těžbu v lokalitě Hejtman. Dneska nemám dostatek informací, abych tady pravdivě řekl, jestli ano nebo ne. Nicméně si myslím, že ty vaše otázky by měly padat na také na investora, nejen na město. Pan magistr, vlastně. Víceméně jsem to naznačil, já jsem proti těžbě. A vytuhl tady k pana Charváta, že to řekl to v podstatě, o čem jsem mluvil na začátku. Že si myslím, že tehdy to zastupitelstvo nemělo dostatek informací o tom, jak zásadní krok vlastně to je. Jo? A že vlastně to dání toho do zavedení do toho územního plánu, že v podstatě už jsou pak jenom takové ty formální překážky a že tomu investorovi dávají zelenou. Jo? To je právě, že s tou informovaností, na kterou já tady poukazuji jako nový zastupitel od začátku, že máme mnohdy zastupitele opravdu málo informací. A ono, já jsem chtěl o tom hovořit vlastně v tom bodě 15, který by byl hned tady za tímto,
protože tak na mě působí, a je to teď jenom můj názor, že opravdu to podtrhuje tady toto, že město, ať to říkám nerad, a občani to vnímají, ale taky podobně jak já, že hájí zájmy spíše těch soukromých subjektů, než zájmy veřejné. A sami si udělíte obrázek o tom, vlastně, kteří zastupitelé, jak hlasovali o tom, aby se tento bod projednával, myslím, vyjádření paní starostky ke střetu zájmu hned tady po tomto bodu. Děkuji, pana ministra Havala. Já bych rozhodně tady slova Michala úplně nepaušalizoval a neřekl bych, že město zcela striktně postupuje proti občanům Krupině, ale pan Macháček tady řekl, že v tom roce 2008 se rozhodovali mezi špatnou a ještě horší variantou. A proto já říkám za sebe, že nepodporuji těžbu Štěrkopíska. Já bych jenom doplnil, že já jsem to nemyslel, takže město opravdu jakože upřednostňuje ty zájmy. Na mě to tak působí. A působí to tak i na občany. To by se nám to dobrý den, vážení občané, tak já za sebe můžu říct vzhledem k těm všem vznešeným připomínkám, že také nesouhlasím s tou těžbou. Děkuji, pan Hola. Dobrý den, co se týče těžby Štěrkopísku, tak jsou taky proti. Pani Rapantová. Dobré odpoledne. Já mám takovou jednu věc, že v tom roce 2013 jsem byla u schvalování změny územního plánu, tak tady říkal už pan Charvat, ano, byla jsem u toho, pravděpodobně jsem změnu tenkrát taky schválila, nebo zvedla jsem pro tu ruku. Chtěla bych říct, že ta změna územního plánu se netýkala pouze té těžbiště jako písku. Bylo to vlastně kompletní řešení celého tady území Chropině. Sama za sebe můžu říct, že těžba štěrkopísku se mi nelíbí. Bohužel si myslím, že jsme v době civilizace, kdy potřebujeme budovat, bohužel to komunikace a všechno. Znovu říkám, že jsem to tenkrát schválila nebo odsouhlasila z toho důvodu, že to nebylo jenom týkající se Štěrkopísku. Já můžu říct sama za sebe, že z toho nejsem odvařená, z té těžby Štěrkopísku, čili se mi to nelíbí. Řekla jsem, že se mi to nelíbí, stačí, rozumíte mi to vyzvat. Pan magistr Bajgár, poprosila bych znovu, abyste nevykřikovali. Takže ono už tady víceméně všechno zaznělo, někteří použili dokonce argumenty, které jsem měl chystaný i já. Nebylo by vůbec o věci, kdyby se teď těchto veřejných zasedání účastnil investor, jakože se v minulých účastnil a vysvětloval a tak dále a tak dále. Taky je pravda to, že už tady zaznělo to, že podmínky pro tady tu těžbu štěrkopísku se změnily. Změnila se převážně ta doprava ještě, která by tady nabourala víceméně celou Chropiň a tak dále. Takže za podmínek, které jsou a které se neustále vyvíjí, jsem proti těžení této štěrkopísku. Takže prosím vás, já to vezmu trošku ze širšího pohledu. Jak říkal pan Macháček, v roku 2008 tady bylo velké fórum, kde se představili jednotlivé těžební společnosti pro těžební oblasti, jak je to Plešovec, 90 hektarů, u Rasiny 15 hektarů, plus hejtman ve výši 15 hektarů. Samozřejmě já jsem byl elévem a na základě nějakého mého rozhodnutí jsem tenkrát hlasoval pro těžbu těch písků. Víte dobře, v jaké funkci působím v průmyslové zóně, jsem ředitelem společnosti Svitap. Jsme největším znečišťovatelem, prosím vás, ovzduší v tomto regionu. Vím, co proto musíme udělat, aby jsme dosáhli těch limitů, které stanovuje v dnešní době životní prostředí nebo Ministerstvo životního prostředí pro Českou republiku. A vím, kolik musíme naložit prostředků, aby jsme tyto limity splnili.
Na druhou stranu musím říct, že firma pan inženýra Stojana a Agrostav, to nejsou žádní oštapléři. A když vidím, co musíme vynaložit my činností a peněz, aby jsme neškodili tomu životnímu prostředí a byli jsme v souladu s nějakýma limitama, tak naopak si zase vážím pana Stojana, který je to od roku 2015 nějakých 7 roků, ani nekopl a musel projít celou tu cestu vypracování EI, která stanovila, jaký vliv ten těžební prostor na to životní prostředí bude mít. A z té EI vím, co byla prezentována z toho výsledku, že odbor životního prostředí Zlínského kraje řekl, že velký vliv na to prostředí mít nebude. Samozřejmě každá činnost lidí má vliv na to životní prostředí, tak jak se rozvíjí průmyslová zóna, tak prostě to životní prostředí ovlivňuje a bude ovlivňovat. Velká část vás je v ní zaměstnána, dostává z toho platy, výplaty a samozřejmě o to se rozvíjí i rozvoj celého regionu města Kropyně. Takže na základě toho svého původního rozhodnutí, a já jsem člověk z fabriky, a přeji vlastně tomu regionu, aby se mohl nějakým systémem rozvíjet, tak já to stanovisko, které jsem řekl v tom roku 2008, tak moje stanovisko je neměnné, takže já jsem pro těžbu. Děkuji, pan Blažek. Já budu, vážení přátelé, velmi stručný, protože tady skoro všechno zaznělo, ale budu zajímavý. Padl tady argument. Pan tady argument nedostatku informací a já jsem takový člověk, že když toto teď poslouchám a chcete slyšet ano nebo ne, tak já vám to neřeknu, protože já těch informací nemám dostatek, abych se kvalifikovaně k tomu postavil. Chápu vaše řekněme, rozhořčení z mojich slov třeba, ale ti, co mě znají, tak jako možná pochopí, že jsem jinak říct nemohlo. Pan Stojan tady není, měl tady dneska být, mohli jste si vyslechnout, všechno by bylo legitimní, všechno beru, ale na základě emocí, abyste mě donutili ano nebo ne, to se vám nepodaří. Takže nemám dostatek informací, abych vám řekl svoje stanovisko. Děkuju. Zůstávám já. Ano, investor byl pozván. Bohužel, myslím si, že počítal s pozdějším časem a že se dostaví později. Nemohl nikdo vědět, že bod bude předsunut jako bod číslo 2. To jsme panu Stojanovi nesdělili. Co se týče těžby, jak jsem říkala, v roce 2008 jsme vybírali z nejhorších variant nebo z těch špatných variant tu nejméně omezující pro občany Kropyně. Tehdy jsme vybrali Zářičí. Já za sebe říkám, že nemůžu zodpovědně hlasovat pro změnu územního plánu, která by mohla pro město potenciálně znamenat nějaké peníze, které bychom museli vyplácet investorovi. To po mně nechtějte. Takže pan Blažek Libor. Blažek Libor z Prešovce, chtěl bych se k tomu také vyjádřit. Takže padlo tady, že někdo špatně rozuměl územnímu plánu nebo nevěděl o něčem. Pokud vím, tak v územním plánu ta lokalita v textové části byla zobrazena barevným obrázkem a byla popsaná. V textové části bylo, myslím si, maximálně 10 obrázků a barevný obrázek byl nepřehlednutelný, takže určitě ho všichni viděli a věděli, o co se jedná a jak bude vypadat lokalita po vytěžení. K územnímu plánu by měl ještě jednu věc. Původně tam měla být věta, že může být požádáno o těžbu štěrkopísku v lokalitě Plešovec. Jedná se asi o 99 hektarů, v současné době hejtman je jenom 10 hektarů. Čili tuto větu se občanům Plešovce podařilo po velmi, velmi velkém úsilí dostat. Bylo kolem toho mnoho jednání, takže určitě všichni, kdo měli zájem o územní plán a aspoň dvakrát ročně si přečetli zprávy ze zastupitelstva, tak všichni občané Kropyně určitě věděli,
že v územním plánu je hejtmán, ale nereagovali tehdy, když měli. Co se týče pana Stojana, chtěl bych vám říct, že pro Chropiť udělal v té lokalitě velmi mnoho pozitivního. Mám tady poznačené to, co mi říkala moje maminka. Kdo se směje, neví čemu, podobá se přihlouple. Takže bych pokračoval. Udělal hodně pozitivního. Celá lokalita hejtman měla být svým způsobem občanům odebrána. Veškerá zemědělská půda, jak už tady bylo řečeno, měla být změněna na půdu ostatní. Mělo tam být zakázáno majitelům a zemědělcům provozovat zemědělskou činnost a měly se tam chránit různé druhy, které tam vlastně ani neexistují. Pan Stojan svým postojem a svými dopisy, mám je tady na stole, dokázal, že zůstane tato půda zemědělská, že se na ní bude hospodařit a z původních možná až 360 hektarů, které byly navrženy na biocentra, které byly navrženy na zrušení zemědělského půdního fondu, je jen zlomek navržený na zrušení zemědělského půdního fondu, na odebrání jejich majitelů, na to, že se tam nebude zemědělský hospodařit, na to, že nebudete mít potraviny. Jak už tady bylo zmíněno, pan Stojan je prvovýrobce potravin, zásobuje mnoho lidí potravinama, jak všichni víte, do 100 dní byste bez potravy všichni zemřeli. V této lokalitě bych vám ještě chtěl říct, že není veřejným prostranstvím jsou pouze cesty, dejme tomu v majetku města, ale louky nejsou veřejným prostranstvím. Pokud se na nich pohybujete, vstupujete na soukromý majetek, nemáte na to právo. Pokud budete, jak jsem slyšel, dávat žaloby proti vlastníkům těchto pozemků, omezovat jejich činnosti, tak určitě odpoví tyto vlastníci stejnou mincí. Nepustí vás na ty louky a jestli si myslíte, že budete dávat žaloby a budete se tam dál procházet po cizím majetku, tak se asi pletete. K tomu plánu péče, co byl navržený k těm lokalitám, bych vám řekl asi tolik. Měl tam být chráněný hrouzek Kesslerů, dle výzkumu se v lokalitě nevyskytuje a ani tam nejsou podmínky pro jeho výskyt. Měl tam být chráněný čolek velký, podle výzkumu, který si zadal kraj Zlín u Via Hulínu, cituji, i přes veškerou snahu se nám nepovedlo prokázat výskyt čolka velkého. Dále, v té lokalitě, kterou vy pořád chcete pro sebe, je zakázáno vysazovat dřeviny a plán péče píše, je potřeba výrazná redukce spárkaté zvěře, především srnčí, aby byla reálná přirozená obnova porostů bez nutnosti tyto plochy oplotit. Čili všechno si protiřečí. Dále v plánu péče bylo, že se má chránit bobr evropský v Chropini o čistírně odpadních vod kolem Plešovce až po soutok s Moravou. Měla se vytvořit zóna, kde bobři mohou tvořit hráze, kácet stromy a tak dále. Toto všechno koliduje s protipovodňovým opatřením a protipovodňovou ochranou našich obydlí. Jinak, když se na to tak dívám, tak mám z toho pocit, protože jsem hodně, možná stovky, možná i tisíce hodin věnoval tomu, jak ty snahy jsou tady ohledně těžby štěrkopísku, řeknu ještě dvě věty. Když to zakážete Stojanovi, tak do 5 let se bude těžit Plešovců 100 hektarů a nikdo se vás nebude ptát, kudy ty auta budou jezdit. Děkuji za pozornost. Taky děkuju. Chtěla se zeptat, tady se pořád mluví, že jako se bude těžit písek, ale kdo má o to zájem? Všichni tady tvrdí, že o to zájem město nemá, nebo občané, všichni jsou proti, ale
tady je pořád řečené, že prostě územní plán byl rozhodnutý a toto. Proč byl rozhodnutý? Z jakého důvodu? Proč se musí těžit, když o to nikdo nemá zájem? Kdo o to má zájem? To já. To znamená, že aj vy, vy jste u toho byla. Já vím, že když se tady rozhodovalo o Zářiči, o Plešovec, tak všichni byli proti. Tady byla hrůza. Sama jste u toho byla. Jako. A víte, že lidi byli proti. Tak proč jste schvalovali tady ten územní plán? Mně to není jasné, proč to bylo schválené. Vůbec mě to není jasné, protože a to, že dáváte, že územní plán bude schválený, ale proč jste nedali přímo informace, že to bude ohledně těžby písku a tady toho všechno? Proč lidem nedáváte, vy jste zvolení, proč nedáváte přímé informace a dáváte takové všeobecné a dáváte to na internet? Proč to neřeknete přímo? Proč to neřeknete konkrétně, aby ti lidi to pochopili, aby se mohli vyjádřit a ne, abyste prostě řekli to, co vy si myslíte, nebo aby to bylo prostě tak, jenom aby vám to prošlo. To se mi prostě nelíbí, co tady děláte tady pro to. Všichni vás volí. Všichni vás volí. Ale opravdu to, co děláte, tak je proti lidem a je to proti nám. Takže máme říkat důvody, co se má a co nemá, co tady je. Víte, že tady ta fabrika, já bydlím přímo, mám byt na fabriku. Požár a tady to všechno, to je hrůza. Můžu vám říct, že ten hluk a tady ten smrad a pořád je tady toto koženka, co tady se šíří tady z těch komínů a všechno. To město proto nemá vůbec pochopení. Člověk si nestěžuje, nemám zájem, abych pořád chodila na město a jenom si stěžovala a něco vám říkala. Já myslím, že tady na to jste vy, abyste tady, když jsme vás volili, abyste pro lidi pracovali, abyste tady pro nás něco udělali. Na to jste tady, abyste prostě jste byli zvoleni. Nevím, co ještě. Souhlasím, že máme pracovat pro lidi a věřte, že pro lidi pracujeme. To je věc jedna. Druhá věc je, proč územní plán neinformujeme, že se týkal i těžby. Územní plán se mimochodem týkal i třeba bytové výstavby, kde se bude moci v budoucnu stavět rodinné domy. Týkal se toho, jak se třeba využijí jednotlivé lokality. Já nevím, jak moc dopodrobná byste chtěli být informováni o projednávaném územním plánu. Právě na to jsou veřejná setkání, na to jsou veřejná projednání, abyste se k jednotlivým věcem, které vás konkrétně zajímají, mohli vyjádřit. Dvakrát do roka děláme setkání s občany, na kterém také informujeme o probíhajících akcích, o plánovaných investičních akcích. Pokud máte někdo zájem, každý první týden v měsíci, každé první pondělí, jsem vám k dispozici. Spousta z vás ví, že pokud to první pondělí nezvládne, jsem ochotná v podstatě kdykoliv, pokud mi to diář dovolí, se s vámi setkat. Nevím, jak víc se vám otevřít. Tak kdo dál? Jenom bych chtěl poznámku tady k panu kolegovi, který mluvil přede mnou. Zaznělo to prakticky jako výhruška, že pokud budeme chodit na louky, jo, že na nás bude podaná žaloba a tak dále. První dotaz na vás mám. Kdo prodal panu Stojanovi ty pozemky? Od koho je koupil? Zájem už víme, že tam bude těžit. Ale uvědomme si všichni, co tady sedíme v tom sále, že se bavíme o naší úrodné Hané, o jednom z nejúrodnějších krajů vůbec v republice, Kroupolabské nížiny. Že toto byl odjakživa zemědělský kraj, který zásoboval republiku, jo, a prakticky od republiky, jo, potažmo z Prahy, dostával prdlačku, ale vždycky jsme se dokázali uživit sami. Ale písku se nikdo z nás nenajde. Krom toho, těch těžebních lokalit okolo je opravdu dost. Takže písek na stavbu dálnice je jak v Tovačově, kde jsou vybudované cesty a kde je železniční vlečka, kde se může tento písek přepravovat železničníma vagónama, což je ekologičtější a ekonomičtější pořád než silniční doprava. Takže bavme se o tom, lidi, že se zase zbavujeme úrodné, jedné z nejúrodnějších hanáckých půd. Takže oklešťování, které postupně nastává od převratu od 89. roku, mně se nelíbí. Komu se to líbí? Líbí se to někomu? Dejte,
dejte zrovna najevo, jestli se vám to líbí nebo ne. Tato půda patří do zemědělského fondu a neměla by být vyvázána. To další diskuze, Štěpánek. Jmenuji se Štěpánek Dravoš. A vlastně jsem se v Kropíně narodil a vyrostl jsem tady. Na základě toho, co jste řekli, kdo to zaplatí, samozřejmě podle vás daňoví poplatníci vystrašíte lidi, protože opravdu v dnešní době pořád ještě mají lidi strach. A vzhledem k dnešní době a situaci jsou unavení a velmi pracovně zatížení. A k tomu zaplacení režii panovi Stojanovi bych rád řekl, ať to teda zaplatí ti, kteří to podepsali. Protože je to velmi zvráceně ambiciózní. A paní Věro Zikmundová, všichni víme, že i vaše chování je velmi ambiciózní, zvrácený. Vy byste byla volená občany, vy byste je měla hájit, a ne prostřednictvím starostenského úřadu. Kdo dál se hlásí do diskuze? Tady. Dobrý den, jmenuji se Priskovšek a měl bych takový dotaz na věc. Několikrát tady zaznělo, že pokud by se nevyhovělo panu Stojanovi v těžbě štěrkopísku, že by byla podána nějaká žaloba nebo nějaký soudní vymáhání. Na základě čeho? Obec už podepsala s panem Stojanem nebo s jeho společností nějakou právní smlouvu? To je můj dotaz. Ne, město Kropyně nemá s firmou Eko Agrostav žádnou smlouvu. Tak čeho se bojíme? Tady poprosím o odpověď pana inženýra Pospíšila, vedoucího odboru výstavby a životního prostředí. Odpověď dává stavební zákon, paragraf 102, náhrady za změnu v území. Problém je v tom, že máme územní plán, který nám vymezuje nějaký prostor proti těrkopísku. Na základě toho může investor v podstatě požádat o vydání územního rozhodnutí, stavebního povolení, kde samozřejmě jak samosprávné územní celky, tak občané, v podstatě kdokoliv, i občanská sdružení, mohou nějakým způsobem komplikovat průběh těchto řízení. Nicméně ten územní plán, což je alfa omega, podstatná záležitost, podstatná vlastně složka v tom procesu, jak kdyby povolení celého toho záměru, tak ten už tu dneska máme. A pokud ho chceme změnit, ten územní plán, tak samozřejmě ta možnost tu je, ale jak bylo řečeno, je potřeba počítat s tím, že za to budeme patřičným způsobem ze strany investora asi pokárání, a to na základě paragrafu 102 stavebního zákona, který říká, že v okamžiku, kdy se jak kdyby ty jeho nemovitosti, ty jeho pozemky, které tam má, znehodnotí, tak ten rozdíl cen, současné ceny toho pozemku, těch 10 hektarů, a té nové po změně toho územního plánu, tak bychom museli hradit samozřejmě kompletně se všemi náklady, které do všech dokumentací, které do dnešního dne pořídil, vynaložil. Jo, a ty náklady by asi byly docela značné. Jo, takže já samozřejmě vnímám velký odpor vůči tomuto záměru, cítím i názor zastupitelů, že se snaží být zajedno s vámi, nicméně je potřeba si uvědomit, že by to stálo hodně peněz tady teď toto, zřejmě. Děkuji. Dobře, tady pan. Jmenuji se Sedláček a tady se mluví o tým Čerkopísku, ale dávám mu takové podmínky, aby jich nesplnil, když nemůže jezdit přes Kropyň, tak kde bude jezdit, když nemůže jezdit přes Záříčí, tak kde bude jezdit, tak zakázat mu přes Kropyň, zakázat mu přes Záříčí.
Toto, kdybyste poslouchal od začátku, kdybyste musím přišel později, toto je v té EI zakotveno, takže on nesmí jezdit přes Chropín a nesmí jezdit přes Záříčí. Nesmí se mu ustoupit. Ale mu nikdo neostupuje. Abyste mu ustoupili, no tak to je to. Dobře, k tomu to vypadá, že se vyjádří pan Pospíšil, Michal. Michal Pospíšil, ještě bych se chtěl jenom vyjádřit, teda navázat na to, vy jste zmínila, že v podmínkách je i to, že nesmí jezdit přes Záříčí, není tomu tak, podmínkou je tam pouze ta doprava, že nesmí jít přes Chropině. Tak to se omlouvám, to byla nepřesnost. Pan Ramiš, ale poprosím, aby přišel k mikrofonu, nahrává se. Když mu nevíde ta varianta přes ten CS, jediná cesta je pak na CS do přes Záříčí. Musí, znovu jsme se o tom, zavracíme se na začátek, musí v územním řízení se vypořádat s tím, kudy bude vozit s vytěženou surovinou. To znamená, on už to bude, co když. On v územním řízení musí říci, kudy bude jezdit. Možná, že bude jezdit přes Záříčí, já to netuším. Je to věcí investora, jak si vyřeší odvoz vytěženého materiálu. Chropín domine. Když to nebude přes ten CS, tak to bude všechno valit přes Záříčí, tak přece i obec Záříčí, tak jako každý, může vznést v územním řízení připomínky, které, se kterými se musí stavební úřad vypořádat. Já myslím, že byste do toho taky mohli mluvit, ne? My do toho samozřejmě také můžeme mluvit. My budeme trvat na těch podmínkách, které byly stanoveny při vydání nebo při posuzování vlivu na životní prostředí, to znamená EIA. Takže my budeme trvat na tom, že doprava nebude vedena přes Chropín. Tak, další dotaz. Za váma, pane Kovařenek, za váma. Já jsem Borek Jiří, bydlím tady dva roky po 20 letech, které jsem strávil v Benátkách. Předtím do roku 1993 jsem bydlel tady 20 let. Protože mám 20-letou zkušenost jinde, jak to je s dopravou, tak vám můžu říct, že ani za 25 let se 800 metrů přes pole nepodařilo městu Benátky na Rýzeru prosadit, aby ze sjezdu z dálnice to vedlo přímo ke skládce odpadu. Takže nevěřím, že to investor vyřeší. Tomu nemůže věřit tady vůbec nikdo. Jedině padlej na hlavu. Protože tady není žádná možnost. Je to projednané už od investora. S kým? Kde? Má smlouvy? Přes troubky, odkud pocházím? To může taky skončit. Protože tam ještě Čerkopísek Tovačov a to ne, když tam přibude ještě tohleto, tak to se tak například ze školy ty děcka vůbec nedostanou. Druhou otázku mám, nebo první otázku mám, byla podepsána smlouva, kde je napsáno minimální cena za jeden kubik písku z Chropiní s městským úřadem? Ne, ani s městským úřadem, ani s městem Chropině nemá firma Eko Agrostav Přerov žádnou smlouvu. Kdo tedy mohl rozhodovat o tom, že se bude tady těžit? Znovu zopakujeme, bavili jsme se o třech lokalitách, vybrali jsme tu nejméně zatěžující pro Chropiň. A druhou věc se chci zeptat tady toho pana Pospíšila. Jo? Jak je možné, že v roce, a teď mi promiňte, asi 2008 změna územního plánu mohla být provedena a teď to není možné? To snad se by dělat dobře. Pan inženýr Pospíšil, byl to dotaz na něj, poprosím o mikrofon. Netvrdím, že změna územního plánu není možná, jen říkám to, že bude drahá. Nebude drahá, protože nebyla jediná smlouva s městským úřadem podepsána. Čili co si udělal investor, to je jeho problém. Já vám můžu říct, že jsem dělal ne investiční akce, ale prodával informační systémy, které stály taky nějaký peníze, ale pokud nám to potom odřekl, tak žádné penále neplatil. To je věc toho, kdo si to zařizuje. A ne, to je riziko podnikání. A můžu vám říct, tady přímo s paní Sigmundovou, její manžel mi dělal v bytě
nějaké dveře a tak dále, když jsem si to tady upravoval, co byl první dotaz na něj? Kolik to bude stát? Tady v tomto případě měl být první dotaz, kolik z toho budeme mít? A ještě se zeptám paní Sigmundové, ten 1 milion bylo za jak dlouhou dobu? Za rok. Za rok? Prosím vás, 1 milion korun za rok pro obec, samozřejmě jsou peníze, jo? Jenomže když řeknu ty Benátky, tak ty za tu skládku měli 130 až 150 milionů ročně, jo? Takže tam šlo úplně o jiné peníze. Za 1 milion nevím, co se tady postaví, ale rozhodně ty silnice, které to poničí, ty budou stát nevím kolik. Proto bych chtěl říct, ať si investor zjistí, jestli je možné po těchto silnicích jezdit s takovýmhle nákladem. Kolik to bude aut za den? 29, podle propočtu. No. No. To znamená, že to bude ne 29, ale 58. Jo, protože musí jezdit zpět. Jo? Takže si spočtěte četnost, protože nebude jezdit určitě v noci, že jo? Jak dlouho a jak to bude v zimě? Co na to říká údržba silnic? Máte dotazy na verzi nebo na variantu, která by dovolovala jezdit přes Chrupín? Ne. To stejné je v Záříči, kdekoliv. Ať si to zjistí ten investor, kudy to chce vozit. Teď to nemůže vozit k Rasině, a když by to ten i vozil k Rasině, jedná někdo a má závazné stanovisko Kyselovic a jiných obcí o tom, že to tam může být průjezdný? Toto stanovisko si musí vyjednat investor s těmi no obcemi. Tak a proč bychom něco platili? My budeme platit to znehodnocení pozemku, protože v roce 2008, respektive 10, jsme odsouhlasili změnu územního plánu, která počítá, že v této lokalitě bude těžba. Pokud bychom teď udělali změnu územního plánu, která by tuto těžbu tam nepovolila, nebo respektive by to území bylo jinak využitelné, potom bychom platili znehodnocení pozemku, potažmo náklady, které do toho investor již vložil. Ten pozemek je čí? Jeho. A kdo mu ho prodal? To netuším. No tak ale to musí být někde v záznamu, protože ten pozemek byl čí? Města? Církve. Tady slyším teď, že byl církevní, já netuším, který, koho byl. Města pravděpodobně nebyl, protože o to bychom byli informováni a projednávalo by se to tady na veřejném zasedání, na zastupitelstvu. Veškeré prodeje se musí řešit na zastupitelstvu. Děkuji. Tak. Já se jmenuji Eva Palášová, já bych se chtěla zeptat. Schvaloval se územní plán, odhlasovala se změna a málo kdo z vás vůbec v zastupitelstvu věděl, že vlastně se schvaluje těžba z Štěrkopísku. Nám je vyčítané, že jsme se k tomu nevyjádřili, jakoby ke změně územního plánu. Většina z nás chodí do práce a opravdu to nesleduje, protože už jednou tady ten boj proti tomu Štěrkopísku byl a byl silný a řeklo se, že se to víckrát to téma nebude otevírat. Je jasné, že tlak těch firem je velký, ale dala se předpokládat reakce těch občanů. Na základě toho, co bylo předtím, muselo být jasné, že když se odhlasuje změna územního plánu s tím, že se bude znovu těžit Štěrkopísek, že až se to ti lidé dozví, že se vzedme volná odporu. Protože ať už máme informace, nemáme informace, každý ví, že ta Chrupín je tak zatížená, že i kdyby to nebyla pravda, tak už se všichni bojíme do toho jít. Bojíme se, že se pohne podloží, bojíme se, že tu bude prach, bojíme se, že ty děcka kromě peří tam z jedné firmy, kromě smradu z druhé firmy, budou ještě dýchat prach ze zaschlého písku. I když máme třeba špatné informace, ale ta vlna odporu se dala předpokládat, protože už jednou tady byla. Řeší se stejný téma a ti lidi už jednou proti tomu šli do boje. Přece nemůžete čekat, že ti lidi budou každý den na internetu a čekat, že se něco změní. A co se zatím skrývá? Když to bylo skryté pro zastupitele, jak to mohlo být otevřené pro ty lidi? Ty lidi si to ještě dělali. Vy jste nám řekla, že jsme se toho měli účastnit, že jsme se měli chodit. Proč? Já jsem vás nepodezřívala z toho, že by se znovu těžilo. Já jsem jednou bojovala proti těžbě a bylo řečeno, že už se to prostě opakovat nebude. Změna územního plánu pro mě nebyla
otevření těžby štěrkopísku, to jsem se dozvěděla až teď, jsou hloupá, omlouvám se, ale vy jste to udělali tak, aby ti lidi se nemohli ozvat. Je to prostě jenom zabalené do pěkného obalu a teďka se lidem řekne, že se s tím nedá nic dělat. Tam jde o to, že se dala předpokládat reakce těch občanů na základě toho, že stejný téma už jednou proběhlo. Ta reakce byla jasně předpokládatelná. Já bych prosím vás jenom technickou poznámku. Už jsem to říkal tady Pepovi slovo. Vy jste to udělali tak, aby ty lidi nemohli s tím nic dělat. Prosím vás, to se nás, jako, já se musím ohradit. My jsme nic takového neudělali. Jenom technická. Tak, děkuju. Další do diskuze. Řešit situaci, kdy nastane to, že pan Stojan si sjedná dopravce a jakým způsobem město nebo prostě dotčené orgány zabrání prostě dopravě toho štěrku přes Chrobyni, když pan Stojan vlastně jich vozit nebude, bude mít najmuté dopravce a tím pádem vlastně cesty jsou všech, tím pádem bude se plíkat. Jeho územní povolení, respektive stavební povolení, bude obsahovat podmínky, za jakých může těžit. To znamená, bude tam i ta podmínka, že doprava nesmí být vedena přes město Chrobyni. Pokud by přece jenom některý, byť externí dopravce přes Chrobyni jel, potom je to, a já se omlouvám, mám tahák, užívání stavby v rozporu s podmínkami, které jsou tam stanovené. A hrozily by mu za to poměrně vysoké sankce. I přesto, že by to dělal externí dopravce a nejelo by auto pana Stojana. Tak, další dotaz. Já poprosím zase na mikrofon, já vím, že je to takový trošku obtěžující, ale my kvůli nahrávce. Pane Kýři, ještě jednou. Prosím vás, zkušenost z Benátek znovu. 10 až 12 metrů vzdálený barák od cesty nezabrání tomu, aby praskal. Pokud by jezdili přes Chropy, tak budete mít i arcibiskupa na krku, protože ten kostel by spadl. To vám garantuju, protože ten stojí akorát přes chodník od místa, kde je zatáčka, kde budou brzdit a rozjíždět se, takže co tam bude, to bych nechtěl vidět. Dobře, já ještě jednou zopakuju, že město Chrobyně má v podmínkách pro, nebo v EI, to znamená, bude to promítnuto i do podmínek pro získání územního povolení, že doprava nesmí být vedena přes město Chrobyně. Čili je to v podmínkách, dá se to vymáhat, je to závazné jak pro investora, tak pro jeho externí dopravce. Čili domnívám se, že na téma doprava přes Chrobyň jsme se vyčerpali. Tak, kdo další do diskuze? To je paní. Když se tady všichni vyjadřujete, kolik budeme platit peněz, jaký pokuty se na nás povalí, když jste to zruší, tak já bych se chtěla zeptat, je tady někdo advokát, který by se v tom vyznal? Jestli je to pravda, vy používáte jenom stavební území a tak dále, ale co se týče tady toho, že by nás advokát z toho mohl pomoct, tak to se tady nikdo nezmínil. A tak jak vy jste podepsali nebo hlasovali jste pro územní plán a nevěděli jste nic, tak to samé je tady teď s tímto. Dobře, pan Blažek se koupil mikrofon, předpokládám, že chce odpovědět. Odpovědět nechci, ale já, tak jak jako publikum neustále zmiňuje cestu přes Chrobyň, tak já budu neustále zmiňovat, je mi to nesmírně už líto, ale my jsme to neodhlasovali, prosím vás. Musím to říct, protože u nás neposlouchá. Já znovu zopakuju.
slova pana inženýra Pospíšila. Není tady teda právník, to se omlouvám, ten se nám nepodařilo zajistit, když jsem měla v plánu, že se dnešního jednání zúčastním. Pan inženýr Pospíšil nám tady řekl, že existuje paragraf ve stavebním zákoně, který říká, že v případě, že dojde ke změně území, je možné, aby majitel po městě nebo potom, kdo tu změnu provedl, požadoval náhradu. Z toho vyplývá, že pravděpodobně by ten soudní spor případný vyhrál. Tak, kdo dál se hlásí do diskuze? Poprosím k mikrofonu. Dobrý den, Lukáš Kostura. Já bych chtěl do začátku a zeptat se, jak vůbec tohleto začalo. To znamená, kdo donutil město Chropiny na jeho katastrálním území, kdo ho donutil vůbec schválit nějakou těžbu, kdekoliv. Takže když se podívám do katastrální mapy, tak vidím, že pan Stojan skupuje pozemky, které jsou na Kyselovice. Tady to pole, co je na Kyselovice, na levou cesty. Takže předpokládám, že už cítí problém tady v této lokalitě a bude chtít těžit ještě někde jinde. Proto se ptám, proč nebo kdo donutil město Chropiny, aby schválila vůbec na svém území těžbu v Štěrkopínsku? Domnívám se, že nikdo nenutil. Prostě zastupitelstvo města na svém řádném zasedání většinou hlasů odhlasovalo, že to bude v lokalitě u hejtmana u Zářičí v roce 2008. Tak, můžeš. Já vím, že město odhlasovalo lokalitu hejtmana, ale proč vůbec se jednalo o tom, že na území města Chropině se bude těžit? Pan Jořana? Tak já odpovím za paní starostku, prosím vás. Důvodem toho bylo to, že ta lokalita u Plešovce ve výši 99 hektarů je hmotná státní rezerva. To znamená, že v případě nějaké nenadálé události se nás nikdo nebude ptát a prostě to těžební, ten těžební prostor se otevře. Dobře, pan Karvat. Vážení občané, ve vašich vystoupeních často zazněla otázka posouzení vlastně té právní možnosti z toho našeho závazku se vyvázat. Já osobně si myslím, že město, které má externí právní služby, které nám, myslím, firma Ritter Šťastný Olomouc zajišťuje, že nebude na škodu, když se tato firma dostane úkol, ať vyhodnotí ty možnosti právní, jestli skutečně hrozí tak těžké sankce vůči městu, a potom si myslím, že budeme v tom směru jistější, teda jaké vlastně dopady na nás, na město by dopadly. Děkuji. Muselo trvat na tom, že obyvatelé to nechtějí, a ne čekat, že se vyjádří nějaký advokát a buď se vyjádří, nebo se nevyjádří. Prostě zadat advokátní kanceláři, že to město nechce, ať nám vypracují nějaký, jestli to z toho nevyvázat. Aby bylo kategorické prostě. Dobře, kdo dál se hlásí do diskuse? Už někdo ještě tady pan. Večer, jmenuji se Martin Macháček. Já bych se chtěl ještě prosím zeptat, jestli je možné, jak tady zaznělo, že teda někteří zastupitelé mají obavy z toho, že by byly ty sankce vysoké, tak jestli je možné ty podmínky, aby to město dodalo ještě k té EI, jakoby nějaký dodatek zpřísnit, to znamená třeba, že by tam ten investor nutně musel postavit třeba znovu cestu, nebo ty podmínky nastavit tak v podstatě, aby to nešlo. No, nemyslím si, že město je tady v tomto bezbranné, no, že existují precedenci, kdy město zasáhlo, nastavilo si podmínky tak, že investor je nemohl splnit a nemohl po obcích nic chtít, a tím by to prostě bylo vyřešené.
Domnívám se, a to poprosím potom pana inženýra Pospíšila, aby mě doplnil, že do toho posudku EIA se již nic zapojovat nelze, protože ten už byl zpracován, je ukončen. Takže v rámci EIA už rozhodně ne. Jediné podmínky, to zase určitě pan Michal Pospíšil mě doplní, se dají dát do při územním řízení. Takže pan Pospíšil. Michal Pospíšil ještě jednou. Co se týče EIA, tak samozřejmě víte, že zákon o posuzování vlivu na životní prostředí byl nedávno novelizován od 1. dubna letošního roku, platí jeho novela. A v případě, že územko se rozjede až po tomhle termínu, je možné EIA v podstatě napadnout jen právní cestou, ale i co se týče vlastně těch jednotlivých faktických věcí, které tam byly projednávány z důvodu, že se například změnily podmínky, a je možné zažádat o znovu přepracování celé té EIA. Poprosím vaše předtím návrhové komise mikrofon. Pane inženýr Pospíšil. Již zpracovávají zastupitelé návrhu usnesení, takže proto. Takže k tomu posuzování vlivu na životní prostředí, ano, byl změněn zákon, který zpřesnil nebo upravil trošku podmínky a říkal, tak jak tady bylo řečeno panem Pospíšilem, že ta EIA taky nemusí platit. Tady je problém ten, že investor požádal o vydání územního rozhodnutí ještě před nabytím účinnosti této změny, čili bohužel tady tato situace, že by se stala EIA neplatnou, nemůže nastat. To zase investor teda bohužel pohlídal. Já bych tomu ještě rád ale doplnil, že od prvou počátku, kdy se tady vlastně bavíme o těžbách v Ropini, tak pro ten záměr v lokalitě Hejtman byla vždy uvažována trasa přepravy mimo město Kropiní. Jo? To vlastně už od toho roku 2008, kdy tu pan inženýr Stojan předkládal nějaké své záměry těžby na Hejtmanu, tak v podstatě nabízel město Kropiní, že ten převoz té vytěžené suroviny bude probíhat mimo město Kropiní. A tenkrát v tom roce 2008 přislíbil, že vlastně ta přepravní trasa povede i mimo Záříčí, čili chtěl to nějakým způsobem objet polníma cestama, tak jak Kropiní, tak dokonce i Záříčí. V těch záměrech to zůstalo v podstatě do dnešní doby a to, že bude transport suroviny probíhat mimo město Kropiní, bylo v podstatě i v procesu posuzování vlivu na životní prostředí. Takže ta EIA vlastně byla schválená za stavu, kdy bylo řečeno, přes město Kropiní nepojede jediné město s vytěženou surovinou. Podobně k tomu, že na základě této změny v území město Kropiní požádalo krajský úřad, který souhlasné stanovisko procesu EIA vydal, o vyjádření, zda ta EIA za této změny v území je platná, nebo co to vlastně znamená. Takže dneska jsme vlastně ve stavu, kdy čekáme odpověď krajského úřadu, jak to s tou EIA, který je, protože předpokládáme, že tato otázka je asi docela důležitá. A jak poslouchám tu diskuzi, neustále se bavíme o tom, kudy povede těžená surovina a tak dále. My na to dneska skutečně neumíme odpovědět, protože ta trasa, která je předpokládána od roku 2008, prostě dneska není. Jo? Nevím, nejedná jsem s investorem, jestli má nějakou představu, kudy vytěžená surovina bude převážena, ale on skutečně asi dneska jinou možnost, jak to vozit nemá. A tady tato změna, se přidám k tomu i svůj názor, mě osobně nelíbí, jinak teda s tím nějaký zásadní problém nemám, protože z posuzování vlivu na životní prostředí nevyplynuly nějaké závažné dopady do všech složek životního prostředí, i na lidi jako takové. I v procesu pořizování územního plánu a jeho změny nebyly shledány zásadní odpory dotčených orgánů. Takže prostě byla pořízena EIA i územní plán, ne tak, aby o tom nikdo nevěděl, to se domnívám, že je tu trošku zkreslováno, protože jak pro jednání rady města, tak pro jednání zastupitelstva byly vždy předkládány úplné informace, všechny dokumenty, které byly zajištěny těm příslušným fázím pořizování těch dokumentů, jo, byly tam výkresy, texty, z těch neomylně vyplývalo, o co se jedná. Jo. Každý zastupitel
v podstatě měl kdykoliv možnost ještě na cokoliv zeptat, jo, nějaké dotazy k tomu byly, ale těžuje opravdu teda, když jsem se tak díval do té historie, moc uplatňovány nebyly. Jo, takže dneska máme takovou situaci a dobře, je to nepříjemné pro všechny. Další, pan Michal Pospíš. Ještě co se týče té EI, že teď jsem teď to vypadlo z hlavy. Já dám tak slovo s paní Dobře, Jaroslava. Paní Výchová, ta byla další. Výchová, já jsem se chtěla zeptat, nebo spíš takhle říct. Vy si myslíte všichni, že se jedná jenom o chrupiň? Já si myslím, že tak jak jsme všichni tady, že se postavíme i za ty ostatní obce. Dobře. Asi dvě řady za vámi, že někdo, kdo se hlásil, když tak... No ne, nejdřív byla ta slečna, potom pan... Dobrý den, Suchánková. Já bych si chtěla zeptat, pokud teda už to nijak nepůjde zastavit bez nějakého velkého finančního rozdílu, jak říkáte, tak kdy ta těžba začne? Poté, co se podaří investorovi vyřídit všechna potřebná povolení. I v průběhu vyřizování těch potřebných povolení, tak jak jsem tady několikrát zopakovala, může nastat situace, že tam bude podmínka, kterou nebude schopen splnit, nebo věc, kterou nebude schopen vyřešit, a v tom případě se mu to prostě zasekne. Pan Michal Pospíšil, teď už si vzpomněl. Děkuji, že jsem si vzpomněl. Já jenom k tomu procesu posuzování vlivu na životní prostředí, tady zkráceně EI, chtěl bych doplnit pana inženýra Pospíšila. Skutečně Zlínský kraj vydal souhlasné stanovisko, co se týče toho záměru těžby v lokalitě Hejtman. Nicméně je třeba si uvědomit, že naprostá část nebo naprostá většina vlastně posudků v té EI prokázala, že to má na přírodu a v podstatě na tu přírodu a na Naturu 2000 vliv. Bohužel se tam pracuje s takovým zásadním slovíčkem, a to je slovíčko významný vliv. To znamená, přestože ten vliv tam nějaký je, bohužel někdo neshledal, že je skutečně významný natolik, aby se to posoudilo v negativním slova smyslu. A myslím si, že v mnoha ohledech i v mnoha jiných studiích, kdybyste si to procházeli, tak si všimnete, že se na to hraje opravdu hodně a je to vykládáno velice subjektivně. Takže chtěl jsem jenom v jedné větě říct, že to, že došlo k vydání souhlasného stanoviska, neznamená, že bylo prokázáno, že to takhle, že nebylo prokázáno. Souhlasné stanovisko prostě neznamená, že to vliv negativní na přírodu nemá. Akorát to znamená, že to nemá významný negativní vliv, jenom pro představu. To znamená obhánět se nějakými posudky, že tam byl nějaký specialista, prošel to tam a řekl, tak možná to bude fajn, tak asi to nebude mít nějaký moc velký vliv, tak to teda protáhneme, tak smysl to prostě nemá a měl by si to člověk uvědomit. Ten rozdíl mezi vlivem, byť malým, a významným vlivem, který se interpretuje v rámci té EI hodně subjektivně. Děkuju. Pane Podkaři. Dobrý večer, dámy a pánové, mé jméno Buchařík. Původem z Plešovce, teďka v Krupiní. Já mám na vás jeden malý dotaz. Sedíme tady všichni jenom z jednoho jediného důvodu. Chceme tu těžbu nebo nechceme? Nechceme. Zastupitelstvo chce nebo nechce? Nechce. Takže se vás zeptám, co uděláte pro to, a nechci tady tu těžbu, vůbec ne. Chci jeden z hlavních protagonistů stop tady té těžbě. Chci, nejen já, ale ti lidi za mnou, chci, aby se to zastavili. A jim je jedno a nám všem, kdo tu bude stát. A alibismus, takový jako my jsme to nepodepsali, nebo my jsme tady neseděli, je nám celkem jedno. My jsme vás volili, abyste stáli za náma, abyste dělali pro nás. A další věc, já už tady byl, ale otázka, kolik to bude stát, kolik nás se bude platit. Já mám ten pocit, že město řešilo v minulosti doplatky za koupaliště a takové různé investice. A ptal se nás někdo, jestli souhlasíme s tím, aby jsme to doplatili za to, co předešlé zastupitelstvo netáhlo do finálního konce, neptal. Teďka tady jsme, aby jsme vám řekli, že za váma stojíme a chceme, aby ta těžba tady prostě nebyla. Takže udělejte pro to maximum. Děkuju. Já si myslím, že jak Michal teďka říká, aby se to dalo, aby se to možná ta debata už uchylila ke konci, jak říkal i pan Charvát, zpracovat nějaký nezávislý právní odhad nebo posudek, kolik by to
toho stálo vlastně město, kdyby se teda jsme rozhodli jako zastupitelé města ještě změnit územní plán a překazit tak v podstatě investorovi ten jeho záměr. Otázka je taky to, že teďka jako řeknu možná něco, co se vám nebude líbit, nicméně nejsou tady všichni občani města Chropině, takže by to chtělo od vás ten mandát k tomu, kdyby se třeba sepsala nějaká petice a kolik teda skutečně, aby jsme viděli, kolik skutečně těch občanů města to nechce, co jsou ochotní se pod to podepsat. Pak by se vzal ten nezávislý právní nějaký rozbor, kolik by to stálo a potkejme se tady za určitou dobu a nesmí být ta doba příliš samozřejmě dlouhá, aby se to dalo ještě zabránit, ale potom se o tom můžeme dále pobavit. Ale říkám nezávislý právní rozbor v tom směru, že říkal pan Karva, ta firma, nevím přesně ten název, Ritter, která provádí za paušál něco pro město Chropině, ono právě, že by to chtělo, aby to byla nezávislá firma, protože vedení města se nám vyjádřilo víceméně, když si je spočítám, 3:2, když pan Blažek teda nechtěl odpovědět, víme tomu, rada města se vyjádřila v tom smyslu, že spíš by si těžbu přála, než nepřála, tak by to chtělo ne firmu právní, která pracuje pro město, ale nějakou nezávislou firmu, která by to prostě zodpovědně spočítala. Teklická tam pro kolegu z Plešovce. Prosím vás, já jsem klasického vzdělání, já jsem ještě latinu a jsem na jazyk citlivý. Ode mě to není alibismus, ode mě to konstatování. A tykoli slovíčka si vyprošuji, děkuji. Tak, další do diskuze zahlásím. Znovu ještě Milan Hořinek. Prosím vás, žijeme v demokratickém a právním státě, je to tak? Tak já doufám, že zastupitelstvo by to mohlo dokázat. Cítíte podporu občanů pro to, aby se to zamítlo. Prosím vás, byl v roce 2008 vypsaný referendum, aby se občané vyjádřili? Nebylo. Tak, a teď by mě zajímalo, kolik by stálo referendum dnes, kdyby se vypsalo, a kolik by stály náklady toho, že by se muselo panu Stojanovi něco vrátit, protože pokud se občané v referendu vyjádří a vyjádří podporu zastupitelstvu, že tuto těžbu na území Chropině nechcou v žádné lokalitě, tak se o to samozřejmě zastupitelstvo může opřít. A já bych prosil a vyzývám tímto zastupitelstvo, aby skutečně vypsalo referendum, protože referendum má větší váhu než petice. Děkuji. Referendum má 3 úskalí. První je formulovaná otázka, druhá je závazné stanovisko pouze při účasti minimálně 35% oprávněných voličů a třetí 180 tisíc. Pokud jsme schopni dostat k urnám více než 35% oprávněných voličů, jsem pro vypsání referenda. Tak, ještě někdo do diskuze? Tady pan Borna a potom paní Pardon. Ještě jednou, já jsem se dotázal pana Pospíšila, jak to je s tou EIOU. Jo, tak EIA se podle toho, co jsem zjistil, bude dělat znovu. Protože ta podmínka, která tam je v EI, nemůže být s tou cestou splněná. To znamená obchvat vedený severním směrem, tam těžko může být splněna tato podmínka. Takže bude se dělat EIA znova. A já se ptám, co teprve potom, nebo do té doby můžeme udělat, nebo může udělat město. Děkuji. Tady nemůžu odpovědět, pan inženýr Pospíšil. Tady papíli, řeknu to na rovinu.